Indersonic uvádí Agenti Dementi 2. Televizní noviny. CNN. Televizní noviny. Svět umírá žízní. Dobrý den. Přerušujeme vysílání, abychom vás informovali o strašné krizi, která ničí naši planetu. Jak asi víte? Kromě velkého sucha, které nás postihlo, čelíme sabotážím namířeným proti zásobám vody. Dnes došlo ke zničení přehrady Chop Suey. Útok směřoval proti Isabelinu kanálku. Ráno se objevila pěna v hlavních řekách Spojených států amerických, třeba v Missouri, u nás to byla Seja. Dokonce i Niagarské vodopády byly obarveny. Předpokládá se, že uhynulo zhruba 80% ryb. A k tomu všemu se dnes ráno Amazonka proměnila ve smetiště. A dnes jeden vědec TIA vyvinul stroj na vyrábění deště, který skoncuje s celosvětovým suchem a sabotážemi. Pokus byl proveden dnes ráno v městském plaveckém bazénu Žabý skok. Výborně, propanetu, ahoj. Můžu pozdravit učitele baletu? Tak kole je běžný, vše je zapojeno. Už je to, jenom klid, chtělo to jen utáhnout, ale teď ustupte. Tak, pozor, dámy a pánové, je to tady. Co to? Aha, už to mám jistě. Musím upravit molekulární písma, kojka i trochu. Tohle byl tygří skok. Naprosté fiasko. Ale profesor Bakterius není jedinou nadějí. Všichni agenti se sešli na mimořádném shromáždění svolaném OSN, aby se pokusili definovat způsob uvažování zločince. Přepínáme na naši zpravodajku ze zasedání. Sedí Hervás Jacezarová, oškubaná ze CNN. Sledujte mě, prosím. Zasedání je drženo v naprosté tajnosti. Doneslo se nám ale, že co se týče původce sabotáží, není k dispozici vůbec žádná stopa. Tady ale vidíte nebožáka, který se snaží na tomhle dní vydělat, jak to jen jde. Současná situace je mimořádně napjatá. Pokud se tedy nenajde řešení, planeta bude suchá, velmi suchá. Zkusíme proklouznout dovnitř. Tady, v absolutním přímém přenosu, pro vás pro všechny, i kdybych měla dát v sázku život. Dnes, tady, na CNN. Situace je mimořádně vážná. Pro vás exkluzivně. Agenti z celé planety zde shromaždění. Potřebujeme vaši spolupráci, abychom odhalili a zatkli viníky dříve, než v důsledku nedostatku vody celé naše lidstvo vymře. Čerstvá zpráva oznamuje, že vlivem oteplování byl spatřen kajak s tučňáky, kteří míří do Kádizu na karneval. Tučňáci jsou všichni... Teď prosím ne, mami. Nemají u sebe žádné doklady, ale... Tati, nechtěl bys mámě říct, že velký švagr začne až po zprávách. Čulín, věk a pohlaví neurčeno, bývalý akrobat z cirkusu, bývalý hadí muž pekingského cirkusu, bývalý kuchař a z turecké restaurace u Dudáka. Takže se můžete přihlásit do naší... Ta chvíle nastala. Už brzy bude svět v našich rukách. S Bohem, agenti. Daily Globasa, výbuch bomby poslal do nemocnice Veselých Nád nejlepší tajné agenty z celého světa. Jaký dnes? Sabotážníci zásobáren vody mohou i nadále nerušeně páchat zlo. Lidnaté noviny. Planeta umírá žízní. A právě tajní agenti na neschopence. Zachránili se jen Mortadelo a Filemon, protože se na zasedání nedostavili. Ještě blesk. Svědci prohlašují, že 10 agentů si nechalo udělat liposukci a 15 si nechalo udělat jadra. Tak dávej pozor, Hergo, ty jdeš jako blázen. Dej mi pokoj, starej si laskavě o sebe. Generální štáb TIA. Cože? Hlasitěj! Já nic neslyším! A kdo mi volá? OSN? Moje úcta!
Vždyť víte, že jsem vaším věrným služebníkem. Nechce ten stůl na pokoji, není na prodej. Počkejte, počkejte. Co zas je? Už zas není pokrytí. Ty zatracení telefony, za to ty ceny. Nemám pokrytí. Nemám pokrytí. Hledám ho, hledám ho. Jo, SM, jo, jo, už vás slyším. Ofélie, teď, nehýbej se. Ano, pane, ano, pane. Na penězích nezáleží? Útraty jdou zvlášť? Ano, pane, je to, jak má být. Je mi velkou ctí sloužit, jo, SM. Poslouchejte. Vy už nejste na prodej. No, a vy taky ne. CIA je už zase opravdická agentura. OSN nám svěřilo nejdůležitější případ v historii. Ah. Je tady jeden problém. Dát dohromady Mortadela s Filemonem. To je nemožné, jsou na neschopence a pořád spolu nemluví. A co se jim stalo? To nikdo neví. Oh. Okamžitě mi sem ty odporný šimpanzi přiveďte. Ano, pane. To je rozkaz. Extra, extra! Španělský výběr na světový šampionát! Extra, extra! Útoky na zásobárny vody stále pokračují! Experti předpokládají, že tímhle tempem planeta vyschne za měsíc a den! Maximální rychlost! Páni, to je paráda! Zvoní mi potofon. Teď není vhodná chvíle. Povídám, že to nejde. Zastavte mě! Pane, poslyšte, pro pak byste. Klidně, my tykejte ženská, v pohodě. Už jsem doma. Můj manžel. Zalez to! Co pak láska dělala, zatímco pán domů byl na lovu? No já. Kdo je to tam? Supře, teď není moc hodná chvíle. Vylez! Hned vylez ven, nebo to do tebe napálím. Co? Zlato, kdo je tenhle plešoun? Poštovní doručovatel. Už půjdu, musím ještě do týdě. Tak jeďte, no jeďte. Ticho, hrubiáne. Vy buďte sticha, prdlavko. Nechte mámu, nebo vám ubalím. Promiňte, pane hrubiáne. Chci říct, pane strážníku, já jenom chtěla vědět, kde je ulice Hrubiána. Aha, no dobrá. Takže jeďte rovně, až uvidíte 5 červených semaforů a jeďte dál. Jo, dojedete ke křižovatce a tam bude cedule se 3 pambulema jako stopka. To taky projedete a budete na kruháči, kde uvidíte zákaz vjezdu. To taky projedete a tam se zeptejte, ha? Určitě je to tak. A jeďte dál, jeďte dál. Pane Filemone! Pane Filemone! Tu leň! Pane Filemone! A kde je ta duha? Je, to je zima! Jestli vás dostanu, zabiju vás! Je to vina! Mezi s tím strážníkem! Jestli ho tady uvidím, tak mu rozbiju ciferník! U svatýho kukufáče, ty parkovací místa jsou tu čím dál menší! Hm,
Rezidence a továrna Botychol. Botycholo, Botycholo. Je, pardon, Done Botycholo, budete koukat? Přišel jste sem pozdě. Všema skáčím. No, když ono... Pardon, Done Botycholo. Všema skáč, 45 let, mistr převleku, mění tváře jako trenýrky. Nepoznal otce, ale ani matku. Ani matka neznala otce. Není známo, kde se teď zdržuje. Ani si neumíte představit, co všechno jsem viděl. Lidi tam lítali do vzduchu. Nic neříkejte, brzy se to dozvím. Zaprvé z vašeho výrazu usuzuji, že už víte o agentovi, který utekl z konference. Za druhé, je v tom něco osobního. Nebude tím agentem mistr převleku Mortadello. 30 vteřin. Promiňte, že vás opravuji, ale já jsem mistrem převleku. Mortadello jim nebyl a Filemon už vůbec ne. Rozumíte mi, Done? Fajn. Však se o ně postaráme. Dědečku, co vaše hodina hudby, no? Služebníček. Málem jsem zapomněl. V televizi jsem viděl, jak profesor Bakterius nechal zmizet vodu z bazénu. Jediným mávnutím. Nechtěně sám se strojil stroj na sucho. Jeho práce. Já už to mám. Když ten stroj dostaneme, skoncujeme s vodou dřív, než prostřednictvím sabotáží. Je to tak? Přesně tak. Jestli mě zas přerušíte, vyloupnu vám oči a budu s nima hrát golf. No já ten sport zbožňuju. Tak si na to připijeme. Jistě. To ryby je. Jak víte, pánové, všichni mi předci byli hrozně poníženi. Ale já věřím, že se Botychola stane nejoblíbenějším pitím 21. století. Opravuji, jediným pitím. Poslušte si. Lidé budou toužit. Budou muset kupovat Botychol. A kdyby to náhodou nedělali? Tak umřou žízní. Hrozný doušek, že? Na rodinu Botycholových. Botycholových. Na Botycholovi. Mami, tati, dědo, babi, blíží se hodina našeho vítězství. Bože, co to dělá? Bože! Zavolejte klapačku. Přiveďte mi sem toho vědce. S tím strojem. Trochu silný, ale dobrý, že? Nechejte mě, já cestu znám. No tak. Tak fajn. A co to do vás vělo, pane vrchní komisaři? Co tady dělá ta vyholená obluda? Ha? Ofélie mi neřekla, že sem přijde ten plešoun. Pánové, no tak, jen žádné hlouposti. Myslete na svoje přátelství. Na to už je moc pozdě. Zůstane jenom jeden. Já jsem vyhrál. Co? Žádný takový. Ne. Ta židle je moje. Řekni tři značky mlíka. Ne, odtučněný není, ty jeden chytrej. Tak to vystačilo. Pojďte ke mně. A okamžitě, jasné? Srazte z toho stolu, vy schizofreničtí mufloni. Můžete mi říct, jak to, že to vaše kamarádství skončilo? Ta žížala s obočím si moc dovolovala na mou chudinku nevinnou sestru. To je lež, já se jí nedotkl, to ona. Já vás pokoušu. To říkala i vaše sestra. No tak ticho.
Jo, SM povolalo výslovně jenom vás dva a ne jiný agenty. To jo, SM teče do bod? Kvůli suchu a útokům ve světě u nás čím dál víc ubývá vody. A my všichni se musíme obětovat pro dobro této planety. Já sám jsem musel dát hypotéku na dům, abych pokryl náklady za tuhle operaci. Má hrozný manžetový knoflíčky. Čtverečky, ty osle. Prýže knoflíčky. Jenom vy dva můžete naši zemi zachránit. Mise Zachráníte zemi. Tak dobře. Budu dělat s tím švidravým prvokem. Výborně. Ale až skončíme, vy půjdete svou cestou a já svou. Plat. Takže buďte zase vítání. TIA. Řekněte jo, SN, že se nemají čeho obát. Zachráníme planetu. Úplně celou. No tohle, to mám velkou radost, že vás zase vidím, chlapci. Doufám, že na mě pořád nemáte vztek kvůli tomu minulýmu pokusu, protože sice tam byla chybička, ale kam mě to vedete? Tak moment, moment, to ne, co to děláte? Přestaňte, nechte toho, nechte mě. Nebuďte jak malý. Vy v hlavě nic nemáte. Je málo vody a my znečišťujeme. Budem pokračovat v prohlídce. Tohle je Bacteriusova nová laboratoř. Díky OSM ovšem. Vy prašatý žížany, já nejsem záchodová štětka. Co ty brýle? Ty jsou jenom na noční vidění. Vidím všechno tmavě. No teď povídám, na noční vidění. Wow. Tak tady je to dobrý. Teď ještě chvilku počkáme. A pak to z toho zkusíme. Určitě to půjde, to je... věřím tomu. Hej, co to tam děláte? Nechte tu řezací tušku. Ahoj. To je ale laboratoř, mají tu být tělocvičnu. Tohle je dámský záchod. Máte tu jeskyni pěkně zařízenou a my máme polovinu co minule. A ještě ke všemu, bude na Vánoce koleda. A mně se koledy moc nelíbí. Už nemůžu mít hypotéku na ničem. Pane, vaše žena je na telefonu a chce vědět, jestli chcete nové kohoutky ze zlata nebo z platiny. Ta moje avutardita má ale nápady. Stroj na přitažlivost. Tady je ale čudlíku. A, B, C, D, kočka před D. Pes počítá. Ne, tohle je stroj na přitažl... Ne, hele, zmáčknu. Lost. To jsou ale bratské. Krucinál Hergot, funguje to? Tak to si nechám patentovat. Ne, nejde víš, nejde víš, ne. Mačkněte znovu to tlačítko. Počkejte, profesore, já jsem se nikdy necítila tak lehoučka. Jako bych tady tančila. Jo, tanec obrovských tuleňů. Tam je bageta. Nesahejte na to. Moskovič, Moskovič.
Zmáčkněte ten knoflík. Tak zmáčkněte ho, Ofélie, rozumíte? Docela hlad, co? Moje whisky, moje whisky. Má whisky, má whisky, má whisky. To jako nemám zalíty květináče. Jenomže to je moje poslední. Co pak za to můžu, whisky. Že není voda na zalívání? Pozor, chlape, vždyť umažete pana profesora. Díky, file. Není zač, pane profesore. Vy přece víte, jak moc vás obdivuji. Ten váš mozek, tu vaši stálost, ty vaše sympatický drobečky, co drží ve vousek. Prosím, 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 prosím. Klapačka, pojď sem. Odnes ho pryč, je těžkej. Dělej. Klapačka, 26 let, 60 kilo v každé noze. Vystudoval kosmické inženýrství a lingvistiku na univerzitě v Albatitaunu. Neví se, kde se teď zdržuje. Klapačko, tohle nám vyšlo přímo excelentně. Exce co? Miluju tu práci, miluju svůj život. Klapačko, hlavně sebou pohni. Jasný? Pan doktor Bakterius byl unesen. Supře, to je problém, supře, to je problém. Jen klid, Mortadelo, určitě ho brzy najdeme. A co, klidně nechají? Spíš nechápu, jak mám víc, tak mizerným platem, vždyť já dlužím i automatu u našeho domu. Já mám šíleně rád sladký. Tak tu máš laskonku. To jste to schytal. No, kde jsme to skončili? Výplaty, super, ty výplaty. Jistě. Jo, vy sobeští žabáci, co pak vymyslíte jenom na prachy, když náš svět umírá žízní? Tohle je opravdový bolex? Má v sobě zabudovanou televizi. Tohle to je pravý bolex. Teda jo. A já mám zase tenhle šmejt. Počkejte, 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 počkejte. Zastupte. Počkejte, počkejte. Ještě, že jsem vás našel. Je tu předspáno. Já s ní nepojedu. Tak jdeme v hospodu. Rychle, kde jsou schody? Když já našla jsem deník pana profesora. Moment. Ze záhadných důvodů na vynálezu něco selhalo. Je to jen otázka času, kdy sabotér, co útočí na zásoby vody na planetě, se bude chtít zmocnit toho pekelného stroje. Takže abych náš svět ochránil, ukryju ten můj stroj na místě a v čase v minulosti. Neuvěřitelné. Já nic nechápu. Já taky ne. Máme ještě velkou šanci zachránit planetu. Musíme ten úžasný stroj najít dřív než ti sabotéři, rozumíte? Jdeme! Do kterýho patřila? Proč se ptáte? Všichni jedeme dolů. Vy netušíte, s kým si zahráváte, takže mě radši rovnou pustíte. Nikdy vám neřeknu, kam jsem schoval stroj na sucho. Zapište si to, nikdy. Teďka ne, mami. Cože? Tak dobře. V souladu s radou mýho dědečka mi nedáváte jinou možnost, než sáhnout k mučení. Musíme vám udělat bebínko. Hehehe, ztrácíte čas. My agenti z TIA jsme vycvičeni na jakoukoliv bolest. Hehehe. Ne, neubližujte mi. Všechno řeknu, jen mi neubližujte. Výborně. Chci vědět vše od začátku. Už můžete začít. Máma pracovala jako obsluha v jedné čistírně. Profesore? Můj otec chtěl holčičku, proto mě oblíkali do růžového a pořádně depilovali. Profesore? Ruce, nohy, prsa, všechno. Tak profesore, říkejte jen to, co souvisí se strojem na sucho. Ano, tak to jste mě měl říct hned. Takže když mi bylo asi 5, tak mě přepadl příšerný záchvat akné. A obličej jsem měl plný beďáru, takže jsem se nemohl holit, protože jsem byl jako politý kečupem. Táta musel ustoupit a nechat mi vousy. Kluci mi záviděli, protože jsem měl vousy jako závozník a to mi bylo 10.
Tak poslouchejte, profesor Bakterius ve svým deníku poukazuje na numerický kód, který je třeba zadat do stroje času, aby vás přenesl do doby a na místo, kam ukryl stroj na déšť. Jo? A navíc je tady klíč, co vám ho pomůže najít, pánové. XX a Taulfínek má pořezaný skřížený šlachy na uchu. Přestaňte už blbnout, vy revmatičtí prvoci! Tím klíčem je Mezopotámie. Mezo co? Vy jste ale nevzdělaný, Mortadelo. Mezopotámie. Vždyť to je první období vizitrovských králů, otce a syna. Doba před punskými válkami. Pane Filemone, já zírám. No. A proč se domníváte, že jsme takoví šílenci, aby jsme vlezli do stroje, který vynalezl Bakterius? Díky znalosti lidské psychy. Dejte to sem, to je moje, to je moje, ne, to je moje, to je moje, to je moje, to je ta bankovka byla falešná. To bylo bohužel čínská. To bylo hned poznat. To bylo. Tohle to je profesorova sprcha. Ten stroj je támhle. Stroj času. Cestování na velkou vzdálenost. Tak si nastupte. Na ovládacím pultíku je okýnko, kam se zadá kód, a potom jsou tam dvě tlačítka. Odjezd je modré a návrat je červené. Kromě toho je tu také přenosný bezpečnostní systém, který umožní cestovatelům návrat v nebezpečných situacích. Během cesty nejsou podávány žádné nápoje. Super! Agenti, je to na vás, aby nám planeta nevyschla a my nezemřeli. Tak brzy na viděnou, drahoušti. Jasnou cest! Herkot, to je děsný. Tak to je přistání, šéfe. Ještě, že jsem spadl do měkkýho. Můj záda. Vstaňte vy, plešoumne, vy jste mi určitě přerazil mou páteř. Vzal bych si baterku, kdybych věděl, že je tady taková tma. Hele, Mortadelo, tam vzadu je světlo. Filemone, rychle za světlem! Filemone, rychle za světlem! Neslyšíte tam něco? Za gladiátorům. Tak to ty hostitorům, když tě navštěvatorům? Ti dva gladiátoři v naší aréně. To teda nechám. To není z mýho chovu. Vážně jsme v Mezopotámii? Bez pochy. Všimněte si toho kvadrikundárního tvaru jejich hlavy. Aha. Jestli si neceníš hlavorum, modli se, ať je to dobrý spektákulum. To teda doufám, dravý pane. Drahý ner. Kdo je nejlepší? Rozseká vás na kousičky! Přijdete! Mezopotámie! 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 Slyšíte to taky? Vůbec není pochyb. Mezopotámie! Nevím, šéfe, ale mám z toho divný pocit. Tak to je pěkná blbost.
Obávám se, že tohle je fakt Mezopotámie a že si jde pro nás. No tak, jen žádnou paniku, jo? Je to jen neoholený chlápek. Když budem postupovat jako tým, můžem vyhrát. My jsme totiž jedno tělo. My jsme jedno srdce. Veliká plešatá hlava, která jedná jako ten dokonalý zápasnický stroj, který nezná strach. Zakřičme spolu, Mortadelo. Síla a pot! Síla a pot! Hej! Mortadelo! Mrkev, pivo, bramburky! Dostaňte mě odstud, Mortadelo! Jenom klid, šéfe! O to už se postará Mezopotámie! Co se děje, pane? Ti lidi tě ale mají rádi. Jo. Ty mě chceš pouchnout? Kosti svatorum, kdo je chcete? Mezopotámie, dávej si na mě bacha, jasný, když se našpu, tak jsem děsnej. Ahoj. Jenom klid, šéfe, na tohle jsem tady já. Slyšíte? No tak, slyšíte mě? Trhněte si. Když člověk spadne do vody, tak to tolik nebolí. Tak šéfe, jak se cítíte? Levý obočí mě tak trochu štípe, víte? Normálně. No tak šéfe, užíváš, no tak honem! Kuráž, šéfe! Na to! Já už dál běžet nemůžu. Tak do toho jen si posluš, fešáku. Je ten chlap, co to pořád dělá? Ježíš, co pak mu to už nestačilo, nebo co? Mortadelo, udělejte něco! Jenom když uznáte, že jste s mojí sestrou zpíval karaoke Hrdličky a chtěl jste ji pak vytáhnout do zahrady. Ne, to ona si začala. Vrhla se na mě, když jsem si zřímal. Sestra je ubohá vesničanka. Vaše sestra je sexuální strašák. Bouknul jsem vás, promiňte mi to. Teď teprve přijde to nejlepší, vážení. Co chce dělat ten plešatorum? Tak to nemám tušení, ale mám pocit, že se cirk bude otřásat. Ať! Ať! Zapad! S ním. No tak se pěkně nachystejte. Tak pojď. Olé! Olé! A když by tu byl Bíček a Picador a orchestr, tak z toho bude prima podívaná. Olé!
Jak se tenhle gladiátor jmenuje? Toreador z TIA. A kluci. Ano, ano. Samozřejmě. Samozřejmě. Ano. Ale vzhledem k závažnosti situace je zapotřebí najmout nové agenty, kteří by bránili TIA. A proto vás žádám o nový rozpočet. Nemíním výdaje financovat sám. Budeme mít agenty s maximální zkušeností. Ano, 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 pane prezidente. Vaše žena, pane super. Co to povídáte? Tohle není moje žena. Jakože vaše žena je na telefonu. Aha, jasně. Tohle je agent 101. Co pak je moje avutardo? No, ještě jsem si zatím nevybral ten vodní transport. Pusinku, avutardičko. A, to je romantické. Oslovovat vaši manželku, jako by byla ptáček. Avutardička. Avutarda je její jméno. Avutarda Concepcion. Takže, 101. Je nám ctí přivítat vás zase ve službě. Víte, já jsem moc překvapený, že jste mě zavolali zpátky ze zálohy zase do služby. Ne. Ale ujišťuju vás, že jsem pořád jako mladý klučík. Hele, hele, hele. Stojeničko, no, myslím, že potřebujeme nové agenty. Dejte i hned inzerát do novin. A uděláme tady konkurs. Mortadelo, koukněte nějaký vzkaz. Je to poštovní gladiátor jako holuby. Hele, to je klíč Bakteriuse, aby jsme našli tajné místo, kde se nachází jeho stroj na dešť. Budu číst. 2 a 2 jsou 4. 4 a 2 je 6. 6 a 2 je 8. A 8 to je... Dál už to skoro mám. Jenže dál už nic není. 2 a 2 jsou 4. 4 a 2 je 6. 6 a 2 je 8. 8. Tak moment. Když si odmyslíme čísla, tak by nám zbylo... Co? Rovná se... Jste kus idiota. Tak to zkusíme pospátku. 8 je 2 a 6, 6 je 2 a 4, 4 jsou 2 a 2. Hergot! Někdo všechno vyluští a všechno taky ví. Vypustit čísla nemůžem, ale počítat pospátku jo. Tak vypustíme lichý čísla. Nebuďte přece tele. To by bylo moc snadný. Máme stroj na dešť! Juhu, juhu! Vypadá jako topinkovač. Juhu! Stopum! Tak konečně jsem vás našel. Moc se mi líbila odvaha, co jste prokázali v aréně. Jako rekompenzum? Tedy zabiju jen jednoho z vás. Rozhodněte, jak je vám libum, koho mám oddělárum. Larila, larila, smilování císaři, já jsem ubohá venkovanka, tak se smilujte. Nic novýho u TIA. No dobrá, zůstávej ve střehu. V čemže to? Boty cholou jsou tady. Já bych tě nikdy nenechala, ty mýko coulko. Uvněte mi, nemůžu zastavit, pojďte mi to, paní. Co jenom ta ženská má s tímhle plešounem? Dechte mě. Ženská, nebuďte hloupá, připravím vám šampus, svíčky. Pomozte mi, já mu plešounu vydám ránu. Tady máš ty špunte. No máš ty jeden všem. Ahoj, kočičko. Co pak budeš dělat po zbytek dne? Zapomínat na tvůj ksicht. Ach, ty šedo. No tak jo. Ten stroj! Mortadelo, viděl jste obličej toho řidiče? Vy myslíte, že mám šanci vidět? To je neskutečný, jak tě lidi kradou, ani jsem si toho nevšiml. Děkuju, Toribie. Nechcete se vykoupat, profesore? Ne, děkuju. Já se koupu jenom ve čtvrtek při zatmění. Mimochodem, ta voda v bazénu je taky botychola? Samozřejmě. Brzy, až na planetě nezbude ani kapka vody, svět bude žebrat o botycholu. A já ji ovšem dám za cenu zlata. Rozkoumal jsem váš stroj a ku podivu nefunguje. Jak je to možný?
Řeknu to za půl minuty. Za prvé, jste vědec, takže jste probral možnosti a došel jste k závěru, že tak jako taky někdo ten váš stroj najde. Za druhé, jste střelec a proto jste nedůvěřivý a netrpělivý, takže jste rozdělil stroj na dvě části. A za třetí, vaše odpudivě zanedbané vousy svědčí o vaší lenosti. Takže jelikož jste byl ve stroji času, půlku stroje jste schoval. Bylo to přesně za 30 vteřin. Chlapče, vůbec nevím, co se mohlo stát. Ach ne, ne, možná je to tím, že to cestou poškodili retromagnetické vlny. Omlouvám se. Tati, když se koupeš, tak nelez kam nemáš. Kruci to je teda. Jo, já ti můžu vyprávět. Já nejsem šílenec. Nemíním ztrácet víc času. Až řeknu slovo Botichola, budete naprosto v mojí moci. Ztrácíte čas. My z TIA máme výcvik, aby jsme nepodlehli hypnoze. Nedívejte se ani sem, ani sem, ani sem, ani sem, ani sem, ani sem. Koukejte sem. Botichola. A teď mi řekněte vše, co chci vědět. Rozumím, pane. Rozdělil jste stroj na dvě části a jednu schoval? Ano, pane, ano, ten stroj není celý. A abyste se naučil chovat, nařizuji vám chovat se třeba jako slepice. Já jsem šlepice, jsem šlepice, jsem kdákající šlepice. Padej, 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 padej. Všema skáči. Ať se čulín nehne od Filemona a Mortadela. A dejte mi kráky po TIA. Rád bych věděl, co se tam peče. Můžete se spolehnout. Dřív než koho zakokrhá, tak namontuju celou infrastrukturu. Vy zatracení troubové, já vám volám už hodinu. Agent Mortadelo napřímo, mluvte. To je ale fáro, co? Konečně jste tady. Situace je neudržitelná. Koukněte. V domácnostech už není voda ani pro kanárky a lidi si musí nabírat vodu z kašeň. Kde je ten přístroj, co? Ten přístroj je teď... Tady to máte! Prosím, šéfe! A že nám dalo zabrat, než jsme to našli. No nic. Tak teda, mise je splněna. Teď už jenom zbývá, abychom se vrátili ke svýmu. A hotovo, šmitec! Ten případ ještě neskončil. Ale co to povídáte? My víme, že ten přístroj ještě není kompletní. Chybí mu díly. Tak ticho, Ofelie, tady se mluví. Na pánském záchodku jsem našla pokračování deníku profesora Bakteriuse. Našla jste to na pánském záchodě? No, jenom náhodou. Bakterius jsem napsal, že ten druhý a poslední díl najdeme v jiné historické epoše. Drazí agenti. Takže nezbývá nic jiného, než že zas budete cestovat v čase. Tentokrát je klíčem jedno jméno. Bush. Kam se nám poděli? Pamatujte, že planeta vysychá. Neplýtvejte vodou. Děkuji. Tu máš na nuku. Na pár kostek ledu. Děkuju. Tak jo, kámo, tak jo. A určitě se teď třesou zimou, pane Super. O to se nestarejte. Pospěšme si s tím. Kdo je sakra oblíkl? A koho? Super. Ukažte se mi. Super. Vždyť jste ženatý muž, prosím vás. Otočte se mi. Ale dělám to jen pod nátlakem. Takhle. Tak se vám to líbí? Tak je to dobrý? Bon voyage. Víte, šéfe, mě už tohle přistávání přestává bavit. A kde to jsme? Hele, žádné víno se nedostane pro nevěřící. Torquemado. Tak to budeme v době francouzské revoluce. Napoleon. Jo, člověče, nemáme čas na koňak.
To nevypadá dobře, Mortadelo. Počkejte. Mám za sebou kurz francouzštiny. Yes! Takže... Co to děláte? Zidane. Croissant? Croissant, forky? Palačinky. Krepes? Golan ragus? Takže mohl by mi někdo z vás povědět, prosím vás, v jakým jsme teď jako období? Jsi? To ti řekneme, až nám dáš to, co jste právě kouřili. To je těsná legrace, padáme už odtud. Hrkot, tady je ale zima. Oblečte si tohleto. Jste totiž v kopkách inkvizitora Torquemada. No ne, šéfe. Chudák zvířátko, proč je taky v řetězech? Já bych nechal raději osmičku být, brácho. V žádným případě. Zvíře si nezaslouží takovýhle zacházení. Dokonce ani Mortadelo. Ty, Pinfloyde, Brejloune, sundej mi tu čepici, pomoz mi tu čepici, sundej mi, dělej. Děkuju. Ten je milej. Ta bestie dá ránu každému, kdo má čepici. Pojď sem za strýčkem Filemonem, pojď sem za strýčkem Filemonem, tak honem. To je úsměv, hele, jak je spokojený. Pojď za mnou za strýčkem Filemonem, hele, no pojď sem za mnou. Ten je milej. Šefe, musíme odtud rychle zmizet. Nikomu se nikdy v životě nepodařilo utíct z Torquemadových pevností. Dokud jsme sem nepřišli my. My jsme Filemon. Ne, žádný jména, Mortadelo. Nevíme, co je tohle za týpky. Jen klidem, člověče. Já s 90 jsme vynálezci. A ten kluk tamhle, ten s dredama, taky léčitel. Zavřeli mě, protože jsem řekl, že je země kulatá. No prosím tě, to přece nejde takhle provokovat. Vezmeme-li v úvahu vlhkost, hloubku, ve které teď jsme, a to, že tu teď plácáme, tak vykopem tunel. Takže kdo si vytáhne další hůlku, prohrává. Já chci hrát. A tuhle. To je smůla, Mortadelo. A do práce. Podváděl jste, šéfe. To teda ne, nepodváděl. Vy ze sebe teda děláte chytráka, šéfe, vy ze sebe děláte chytráka, ale já tady makat nebudu, já tu makat nechci, ne. Ne, to teda ne, já tu nic dělat nebudu. To byl ale gol, to byla šlupka. To nebyl gol. Jak to, že ne? To teda byl gol, jak vyšitej, lidi fotbalu nerozuměj a kecaj do toho. V montáži mikrofonu jsem jednička, já jsem number one. Vy jste tady kvůli pronájmu bytu? Co to... Dobrý den, čím vám můžu posloužit? My jsme tady na ten váš inzerát. A ještě že tak. Mně bylo divný, že nikdo nechce využít příležitost. Ne, moment, když se to tak vezme, tak já... Vy nic, protože věc se má tak, že jsme oba přišli skoro za nás. Prosím vás, netajte mě. Tajný mikrofon. Já už dál nemůžu, jsem z toho klování jak přiblblej. A já z toho začínám bělat. A já se v tomhle vedru brzy udusím. To je pro kopky typický, že mají dost špatnou ventilaci. Už se tady nedá dýchat. Tak poslouchejte vy, můj holoubku, jestli chcete dýchat, tak já vám to hnedle zařídím. Ano, to bude raz, dva, hotový, uvidíte a bude na to stačit jedna čára a hotovka. Je to přesně tak, jak povídám. Úplně ze všeho nejlepší je řezací tuška. Tak, to je něco. My jsme volní. Zatraceně, tohle mám u vás, kluci. Blbější než jaké plešaky. Tak už hlavně běžte. Mě neoblapnete, celou tu dobu jste se připravoval na blbce. Olympijskýho přinejmenším. Ale neříkejte, já už jsem prostě takový. Vypadá to, že za blbce jste tady vy. No jo. Potřebujeme členy inteligentní, silné a odvážné. Ale protože žádní nepřišli, musíme se spokojit jenom s vámi. Ale varuji vás,
To vás přijde draho? Divil bych se, že to je zadarmo s takovým výhledem. Bude to 200 na hlavu. A na velikosti nezáleží. 200 nájem za dvojpokojáč. A ještě tomu v centru. No to je dobrý. Dobře, začneme osobní obranou. A vy dva budete jako první. Pane? Ano. Já, pane. No, kdo by to řekl, že si ještě užiju? Ne. Kam pak jdeš, kabaje? Tak teď. Jejda. Buš? Pane Buši. Hele, šéfe, v tomhle hradě není. Pomalu můžeme na toho Buše zapomenout. Možná, že neexistuje. Bakteriův archiv selhal. Co pak je ti pejsku? Škrtí tě obojek? Hele, šéfe, tady stojí Buš. Takže to znamená? Že ten pes šlohl tu známku Bušovi. Ne, že Buš není člověk. Buš je totiž zvíře. A víte to jistě, šéfe? Hele, není moc dobrý vyvozovat unáhlený závěry. Tak co, vy hydrofobní hyeny? No teda, našli jsme profesora Bakteriuse? Ne, to není Bakterius, to je jeho ideogram. Tady máte klíč k nalezení posledního dílu. Svojí velkou pusou, bim bam, jediným zdravým zubem bim bam, z velké výšky všechny lidi svolávám, bim bam. Je to moře? A kráva? Teta Eustázie? Z velké výšky všechny lidi svolávám, bim bam. Ne. Ofélie! Tak kvačice s červeným krkem. Bimam. Tak ke všemu je čtvrtek a úplněk, tak šup na koupání. Pojď sem, Montserrat, já ti zmáčknu hrdílko. Už je po mně. Promluvit s naší domovnicí, aby na dvorku vyklepala koberec a to pořád. Ty si děsně koleduješ, já tě varuju. Počkej. Hele, je mě, jo? Už zase, já se jí líbím. Bim bam. Vy jste ji totiž neviděl, ale povím vám, že... Ne, Mortadelo. Řešením tady není vaše teta Eustázie. Kvůli tobě Bakterius vzkaz nedokončil. Jej, čuně! Takhle se k odpovědi není možný dopracovat ani promysl tak výjimečnou, jako je ta moje. Hele, nechtěl bys už zůstat v klidu? Nechej ten provázek na pokoji, já chvíku. Takže, bim bam. Co pak dělá bim bam, člověče? Kromě tety Eustázie? Vaše teta Eustázie chodí na bingo a do kostela. Mm-hmm. A v kostele je co? Farář. Je tam přece zvon! Ten stroj! Vy jste genius, šéfe, vy jste fakt genius! Chci být vaším kamarádem, juplejda, hoplejda, protože jste mačí, juplejda, hoplejda, čum bum, čum brum brum bum bum. Mortadelo, sáhl jste mi teď na zadek. Vám, že nespane! Stráže! Já jen nechápu, že v tak inteligentním domě, jako je tenhle, mají tak hrozně vzteklou domovnici. Je to bohužel na velikou stížnost, protože byt nemá garáž. Ty se ztratil, chlapečku?
To je ale roztomilý klučina. Teda to je ale nevychovaný chlapec. Zasloužíš si na zadek provazem. Počkej, teď uvidíš. Já ti to pěkně spočítám. Neutíkej! Chci si promluvit s tvými rodiči! Nemůžou být moc daleko zatracení nevěřící! Co tady děláte? Dobrý den. Co tady děláte? To vám nemůžu říct. Jsme totiž speciální agenti TIA a jsme tu na tajné misi. Hledáme... Ne, mlčte. A vy jste kdo? Velký inkvizitor Torquemado. Ach, kruci, no už jsme stejně šli pryč. Stráže ke mně! Stráže ke mně! To ještě scházelo, ta mrcha má, ale zlozvyk. Pozor, tohle jsou kovratý Torquemada. Ti nevěřící utekli. To je hezky pejsek. Za ně! Vemte ovládač a vrátíme se na TIA. Ale šéfe, myslíte, že teď je čas na svačinu? Ovládač je ta součástka. Někdo nám ji musel vyměnit. Kdybychom měli aspoň trošku chleba. A kde jen můžou být? Takový neštěstí. Moji chudáčkové malí bloudí ztracení někde čase. A všechno jen kvůli vám, šroubovák. Jestli ten výtah nespravíte, tak si ten byt nemíním pronajmout. Kdyby jsme aspoň věděli, kde právě jestli jsou... Jestli se ztratili, tak musí být v této encyklopedii. Bratře Fajasi, tohle pálení bude moc zábavné. Tu vypadá špatně, Mortadelo. Nic si nenamlouvejme. Já bych chtěl, abyste věděl, že jste byl nejlepší šéf, jakýho jsem měl. Díky, Mortadelo. A vy... Vy taky nejste špatní. Mrzí mě, že jsme spolu tak dlouho nemluvili, šéfe. Pospěšte a otočte tím červeným kolečkem. Ne, tak dobře. Tím levým tím druhým. Promiňte, prosím. Ty čuně. Ty chodinky. No tak moment. Ještě není vše ztraceno. Dostal jsem nápad. Překvapte mě, přítel. Překvapte mě. Okamžitě ticho. Já už nemůžu. Co to děláte? Dali vám jméno Mortadelo, abyste se nejmenovali Kolumbu. Jsem z masa a kostí. Co pak to nechápete? Vy jste ale zaostalí. My tady umřeme na hranici a vás nenapadá nic jinýho. Jen klid, sestry a bratři, klid. Nuže, slyšte slovo boží. Už jste to zkusila s klíčem číslo 3? Ano, jeden tady máme. Musím si promluvit s prezidentem. Aj, to je hrůzné. A teď tleskáme. Neví, co dělá, odpustte mu to. Ty si koleduješ, Mortadelo. Dejte ho už na hranici. Zvuk. Mortadelo. Mortadelo. To není možný. Nenechávejte mě samotného. Občané, jenom klid. Jak stojí na hranici písmu. Ne na hranici. Nepřipouštějte, aby si tady čarodějníci dělali, co chtěli. Já to vzdávám. Takhle se to vůbec nedá pálit. Ta záležitost s inkvizicí je ale na prd. Už je mám skoro lokalizovaný. Nebuďte tak nemožná. Já už jsem je našel. Jsou teď v Egyptě. Opatrně, Ofélie, už jsem je zase ztratil. Počkejte! Tady! Už jsem je našel. Jsou teď na měsíci.
Zase jsem je ztratil! No ne, oni konečně něco vyhráli! Nikdy to nebude fungovat! Bravo vzhůru, ženská! Koukněte se na to z pozitivní stránky! Ještě jsem jim nezaplatil! Tenhle klíč je čtverka, jedna chytračko! Sakra, co je jim, šéfe? Vy jste moji chlapečci! Vy jste moji chlapečci! Pusťte mě, vy gorilo, přerazíte mi páteř! Jen klid, asi nastala protuleně doba hárání! Nevděčný sardele! Jdu raději zkontrolovat únikovou cestu! Pánové, konečně jste zpátky! Haf! Hof, hop! To je váš příbuzný Mortadelo? Já se s váma vždycky nasměju, supře. Ne, přilepil se cestou. Nesu vám malý suvenír, tady. Dovolíte, já vám ho nasadím? Je Napoleonův. Bezva, chlápek. Sice malej, ale sympaťák. Vám ten klobouk ale sekne, ladí vám s knírem. Koukněte se na to! Já jsem ale zlý! Varuji vás, jasný? Ten byt vám nezůstane. Vy jste sice farář, ale já jsem tady byl první. Je mi líto, otče. Zubře, co to říká ten bonsajový projekt? Chci vám představit vašeho nového kolegu, agent Lomstrom. Ne, žádný agent. Nemíním pracovat pro tuhle realitku. Buď mi ten byt okamžitě pronajmete, nebo jdu pryč. Tak. Dávám vám jediný den na rozmyšlenou. Do přízemí, prosím. A ze mě bude taky agent. Agent těžké váhy. Vy jedna tlustoško protivná, ohavná. Ta situace je zoufalá. Jsme bez vody a pořád nemáme žádnou stopu. Já jednu stopu mám. Během vaší nepřítomnosti jsem věc prošetřila. Ofelie, prosím vás, to nechte na profesionále. Jistý Botichola se už celá léta snaží prodávat náhražku vody. Dokonce byl ve vězení za útok na továrnu, kde se voda balila. Jak se zdá, tak ten patok chutná hrozně. No, tak to hrozně to ne, to určitě ne. S troškou ledu. Vy jste to ochutnal? Jo, no jasně. Botichola bydlí kousek od nás. Většina mých krajanů pro něj pracuje. Bravo, Ofélinko! I hned se vydejte do domu toho Botycholy a pěkně ho prověřte. To ne, tudle makový nudle. On bydlí nedaleko naší vesnice. A tenhle by toho zneužil a jel za mou sestrou. Tak nebuďte osel, k vaší sestře se nikdy nepřiblížím, jasné? Dost a hned tam vyraste. Vezměte si Rybo Cadillac. Vysoce inteligentní vozidlo s kamufláží poslední generace. Vysoká technologie. Hej, vypadá to, že nadešla chvíle našeho rozloučení. No, ty jsi mazlík. Hele, Mortadelo, jak mě má moc rád? No, když rovný hledá rovnýho, jasně, znáte jasně. To. Tak jdeme. Rybo Cadillac vás očekává. Vždyť si ublížíš, chlapče. Tak co je to s tím výtahem v tomhle domě? Děkuji, pane vrchní komisaři. Ale to je moc hezonká kočička. Pěkná micinka, ta je malo malinká. Jejeje, to je ale hezká čičinka. To je ale vážně moc miloučka. Čučuňuňu, čučuňuňu. Mňau. Mm.
Šéfe, nemohl bych zapnout autopilota? Potřebuju si hodit šlofíka. Pro mě. Pro vás co? Že je mi to fu. Aha. Do kterého patra jedete? Cože? Do kterého patra jedete? Bez vás. Koni? Nevšiml jste si něčeho? Je mi líto, předspal jsem se fazolačky. Ale ne, já mám na mysli silnici. To byla si výhol, šéfe. Do prdele. Blahopřeji, profesore. Dokončil jste stroj právě včas. No. A já si tak říkám, že když už tady jakože nemám co dělat, no tak se vypařím, no ne? Vy chcete přijít o mé finále? Však si to přečtu v novinách. Čau, jaká? No nebo ty cholo, Čulin se vypařil, vůbec nikde není. Tím se netrapte, i když je nezadržel, nedorazí sem včas. Ben York bude prvním terčem. A nepřestanu, dokud nevysuším poslední kapku a Botichola nebude jedinou vodou. Můj triumf je na dosah. Nabičko, chtěl jsem říct náš triumf. Ta má zase náladu. A co teď? Ticho. Nesmíme budit pozornost. Nastala chvíle pro aktivaci toho systému kamufláže, o kterým nám říkal super. Opravdu teď nastala chvíle pro aktivaci toho neuvěřitelného systému kamufláže? No jo. To jsou nervy, to jsou nervy. Vy jste cvok nebo co? Musíme se dostat dovnitř a pořádně se zakousnout. Nebojte se, šéfe, já mám bagetu. Tady máte. Jen škoda, že nemám páreček k zakousnutí. To není možný. Tak jak je to? Potřebujeme se do něčeho zakousnout? Šéfe, počkejte! Převlek za hlídače. Stoupněte si se mnou. Kdo je to? Bezva nápad, šéfe. Bezva nápad. Děkuju, kámo. Běžte! Utíkejte jako chodec, když jde přes zebru, běžte! To mám štěstí, mám 2 eura. Jak to, že máš 2? Poslyš ty, homolo, dej mi euro, já jsem si spletl mince.
50 centů mi postačí. Ahoj. Pojď za mnou. Tak pojď ty, pandrláku. Pojď, čekám tu na tebe. Tak pojď. No tady je schodek. Co pak, Botycholaž je pod zemí? Vy mi nechcete rozumět, šéfe, nechcete mi rozumět. Buďte sticha, nejsou tu žádný důkazy ani stopy. To je z toho, že jsme dali na oferty. Musíme najít bakteriu, jdeme dál. Svět umírá žízní a tady voda teče na zem. Skáče přes kameň. Raz, dva, tři. Morty? To ryby je. A bratříčku. Sestřičko, co tady dělá? Morty! To je ale překvapení. Jo, já tu dělám vedoucí odboru hygienických úkonů a logistiky. No, jako služka. Tak jaká to ryby je? Ty pracky hned dolů, zhýralče. Je dobře, že jsi přišel. Tady se totiž dějou hodně podivné věci. Dokonce zločinecký. No jo, ale dokud není spáchán trestný čin. Mám dojem, že sem unesli kavkazskýho mužíka. Takovej kozel, co smrdí klobásou? Jo. Bakterius. Jasně, a víš, kde je? Na konci chodby neboli uličky. Jdeme. Pojď, Fešáku, pojď, pojď, pojď. Ne. Jděte přede mě. Nevěřím vám ani trochu. No tohle? Hele, šéfe, koukněte, jaká divná lampa. Ona je jen špinavá. Stačí vzít kus hadru, přetřít i odstranit pavučiny. Pěkně, neandrtálci. Vždyť to jsem já, bakteriu. Já si říkal, že mi něco připomíná. Přestaňte tu vyvádět a hned mě sundejte dolů. Však už bylo na čase. Musíme pohnout. Botychola je blázen. Chce vysušit planetu a začne Benny Yorkem. Co je? Budeš tu na mě cívět nebo co? Sundej mě dolů. Ale když vysíte, děláte výzdobu. Co to dělají? Ne, šéfe, tohle už ne. Prosím, nebuďte jak hlavonožec. Za to může ta nenasytná opice. Nemožnost jedince dosáhnout toho, po čem nejvíc touží. Typická reakce syndromu známého jako nechce mě, protože je plešatý zmetek. A co to říkáte? Jenom pravdu. Tak to je ale zvrhlost. Teď uvidíš, ty jedna ubohá šišalo. Tobie? Ano, Morty? Nechás náš osamotě. Jde se mrknout, jestli něco Botychola nechce? S tím je konec. Už nebudete zneužívat nevinnou květinku. A o té se dá říct leda, co si je ne, že je nevinný květ. Až vás chytnu, vyrvu vám jazyk a už si nenalepíte známku. Olala. Tu je. Je, pardon, šéfe, vypadl mi floret. Konferenční stolička, proč je musím dostat já? Není to signál. Tady. Jdeme ven, třeba tam je signál. Co je? Nezapomněli jste na něco? Ten tam pořád vysí. Nechcete ho sundat? Super, máme vás na příjmu. Co vás svědí, supře? Důvod, proč vás ruším v práci. Pozor na ty kufry, ty jeden mořský soumare. Opatrně na ty věci. Velmi opatrně. Agenti. Hned teď vás spojím přímo s králem. Osobně, on s vámi chce. No ty vogo, tak král? Tak, vysoci, můžete začít hned, jak budete chtít. Moji drazí spoluobčané, v těchto opravdu svátečních dnech vám spolu s královnou chceme popřát veselé Vánoce a především šťastný nový rok. Vysoci, promiňte, tento projev ne, ten druhý. Pardon. Mortadelo a Filemone,
jste pro náš svět opravdu jedinou nadějí. Takže můžete počítat s podporou nejen mojí, ale celé mé rodiny. Mé manželky, mého syna a infantek pomerančové a citrónové. Tak vám přeji hodně štěstí. Na jejich zdraví. Na jejich zdraví. Mě to tak dojalo, já se zblázním. Ten člověk má dar výřečnosti. Mlčte. Já vůbec nemám slovo. No tak dobře. Dokončíme tu misi. Ale až zachráníme zemi, tak už vás nechci vidět. No tohle. Jsme v kaši. Co? To je jen břečka. A co je z kaši? No to je šlichtička, co se jen poplává. Ne, idiote, co vás napadlo? Aha, stojí tam potichola. No. Stůjte, slanečci, jste zatčeni. Ani hnout. Všema skáči máme o dva hosty víc, postarejme se o ně. Promiňte, že vás opravím, ale je tu jenom jeden. Protože o Mortadela se postarám já sám. Uf, ein, im, aj, uf, ein, im, aj, uf, ein, im, aj, uf, Uror, co si o sobě myslíš, ty troubo? Pojistku, pojistku. 10, 9, co jsou? Co to děláte? Máme počítat od 15. Já na to kašlu. Chcete mě teď učit, jak se hází grana? Vždycky od 10. Nebuďte jak ty blblý dromedár, vždyť je to od 15. Uf, ein, im, heim, jak to říkám, vždycky od 10. Patnáct. Říkám 15. Tak dáme 13, ať je to něco mezi, jo? Ne. Šéfe, vy se zlobíte? Banzai! Kuku, kuku, kuku. Kontrolujte rádius, já jdu tady a vy tudy. A co je to ten rádius? Kam máš namířeno, ty brejlatý červe? Máme spolu nevyřízený účty. A ty máš být mistr převleku? S takovýmhle ksichtem? Jo. Nechceš autogram? Já chci jedině tvoji partner. Ruce nahoru! No, kruci, to je ale podělaná pistolka. A teď mi řeknete, že jsem zatčený. A jak to víte? Vím to stejně dobře jako to, že jak vyslovím slovo botichola, tak dáte sám sobě pořádnou nakládačku. Neříkejte ptákovi, ne. Dívejte se, ani sem, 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 ani sem. Tady. Botichola. Ano, pane. Vzbijte se. Ano, pane, bez milosti. No, tohle. Daj mi už pokoj, prosím tě. Šéfe, nechte těch blbinek a pojďte mi píchnout. Slegráckama je konec. Teď uvidíš, kdo je tu genius převleku. Jsi připravený? No tak čum ty, ňoumo. 1, 2, 3. No, tak co na to říkáš? Nemáš slov, nemáš slov? Nemáš slov, nemáš slov. Tak to chápu. Tak, co bys rád? Tak tu máš. To je dárek. Tohle to zbožňuju. Nepřipadá ti to úžasný? Já jsem King. Co je to s tebou? Mám takový křeče. Je ti blbě? Chce se ti kakat? Tak sleduj poslední ránu. Zavři oči.
a otevři je. Co? Jsem dobrý, ne? Řekni to, nic se neděje. Chuďátko. Ty vypadáš hodně špatně. Jen klid, kámo, každý nemá pořád štěstí. Jednou to vyhraješ. Pak zase prohraješ. Šéfe? Tak, chlape, trochu důstojnosti. Co je, mám zavolat sanitku? Co to sakra je, krucina? 51, 52, 53, 54. Sloud, kamaráde? Já! Co máš, mizero? Tahle rána bude svůj konec. Filé, mon amour. Ne! Ne! Vy zvrhlíku, já vás rozčvrtím! Ne! Já ho miluju! Co? No, miluju ho. Jak bych odolala pokožce žáby obecné? To já jsem ho svedla, vážně, Morty. On je nevinný. Říkal jsem vám to, Mortadelo, já jsem to říkal, chlape. Šéfe. Mrzí mě to, šéfe. Škrtíte mě. Mrzí mě to. Hej, pošánci moji. Už jsou tady posily. Mortadelo, viděl jste někdy tak velkou jítrnici? Fajn, takže se zaktivujeme do třífázové jednotky. Elektromagnetické vlny jsou výborné. Konektory A, B, C, K máme zapnuty. Babi, proč pak nejdeš za mámu a tátou? A teď musíme vysušit Den York. Vítejte ve Zlaté louži. Dnes je koupání za 6000 eur na osobu. Prezident Evropské banky, pan Almo Žába, spaní. Honem, jdeme, než nás uvidí strážník. Honem, rychle, pojď. A přinesete dva kýble plný vody, jo? Neinvestuj do mikročopu, budoucnost má Cheta a Cheta Star. Prodám nový film Mortadelo a Filemon, my se zachránit zemi. Už jsme si to stáhli sami. Pádluj, Pepku, no tak pádluj. Tomuhle říkám život. Potycholo. Zatýkáme vás. Zatýkáme vás. A kruci. Zatýkáme vás jménem TIA. Jděte trochu pozdě. Žádný agent z TIA neumí stopnout suchopárný rej. To jsou nervy, co? Do Zlaté louže. Co jsi to udělal s vodou, ty zatracený soumare? Ty Kašpar jeden, ty jeden chcípáku! No tohle je ta voda. Viděli jste to? Ale bože, to je voda. No to jste dnes. Ale to takhle nejde. To je voda. No kde se budeme koupat? A kde mám teď sehnat jeřáb? Co teď budeme dělat? Co teď budeme dělat? Budeme si zvykat a pít potycholu. No je. Jako aperitiv je to dobré. No tak já bych dal přednost něčemu lepšímu. Smrkněte! A teď máme na řadě Ben York.
pevně se mě chytněte, ale pohněte. Ofélie, teď není vhodná chvíle, přestaňte koketovat. Začíná éra Botychola. Mami! Ne, ne! Komínem já nechci! Dědečku! To dojetí. Právě jsme zachránili svět. Už je čas, abyste vypla stroj na tu přitažlivost. Tak momentíček, vyslaňujícího šanci. Je to něco, co už léta toužím udělat. Oh mon amour, tout va très bien. Je vous te dirai quelque chose. Notre amour n'est pas impossible. Je veux savoir la monde partie. Víte, šéfe, skoro by bylo milejší, kdyby si Botychola prosadil svou. To teda jo, tohle není k vydržení. Táto, pevně se držte a nepouštějte mámu! Táto, táto, nepouštějte se, držte mámu, táto! Mámo, pustte dědečka, pustte ho! Domingovič! Albacete hrál Tribun, Mortadelo a Filemon zachránili svět. Jaký dnes? Aspoň je dost místa a máme si kam dát osušku. Chvilka bez tebe. Toribie odhalí celou pravdu o svém románku s Filemonem. Daily Klobása. Profesor Bakterius má vynález, který už konečně skoncuje s problémem sucha. Hele, ptáčci, pojď sem, prosím tě! Hranolky, hranolky! Všichni vám věříme, Bakterius! Profesore, vy to sucho překonáte! To nefunguje, Bakterius! To bude tím trokalem! Teď to funguje, vidíte? Funguje! Funguje to? Ale to je jenom takový mrholení. Funguje to, funguje to. Já. To je skvělý. No, co to děláš? Co pak nevidíš, že to je ovládání na zastavení deště? Co mám teď dělat? Tohle už nikdo nikdy nezastaví. Promiňte, já myslel, že je to sporták. Tohle znamená konec trokala, to se už nikdy nezastaví, bože můj. Ty jsi ale obrýlený staneček. No, co mám já teď dělat? Já to nebyl. Nebe se zatáhlo, tak kdo ho odtáhne? Když je stroj pokažený? Ofélie, už je skoro máme! Vy jste ale mačista! Jdeme na ně! Nemohl jste zůstat v klidu. Musel jste na to kolečko sahat. Když nám ale není nikdy nic dobrý, šéfe. Když neprší, nadáváme, že neprší a opačně. Pojďte sem, vy neandrtálci! Já vás oholím na sucho! Chudátka! Zachránili zemi, tak nevím, proč je pronásledují. Ale neutíkejte před námi, já vám chci jen poblahopřát. Hele, ti z realitky jsou taky na lodičkách, vidíš je jen před námi? Ty se zbláznil, copak ty jsi nevšiml, že jsem člověk? Nikdo není dokonalý. Koukněte!
Na skle. Ty už ještě někam. Vidíte? Jojdo. Dobrý den, slečno, koupím tři lístky, prosím vás. Je to dobrý, že? Dva. No tak, netlačte se na mě, na druhou stranu. Boop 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 boop.